Dobrý den, dámy a pánové. Já bych rád vlastně hodně navázal na přednášku kolegů z VŠHT. My jsme se teda ekodesignem zabývali v celé vlastně šíři, nejenom tím obalama, kdy ty obaly mají tu ne špatnou vlastnost, ale nešťastnou vlastnost, že jsou určeny k tomu, aby se rovnou vyhodili. Takže my jsme se zabývali ekodesignem ve vzdělávání. Nejvíc na tom pracovala moje žena, která to bohužel, teda ne bohužel, ale nemůže představit, protože je na druhé straně zeměkoule momentálně v Malajzii na konferenci. Tak ta úloha přišla na mě. A já bych začal tak, že často, když se řekne ekodesign, tak se vlastně pod tím lidi mají představu, zvláště v češtině, že je to teda jako takový přírodě blízký vzhled toho výrobku. Ale zvláště v angličtině ten ekodesign je opravdu brán tak, že to znamená od té kolébky až do toho hrobu a tenhle ten přístup jsme my nějakým způsobem zvolili. Takže ten ekodesignový proces, který vlastně tady už kolegové přepsali, popsali, tak musí začít nějakou revizí požadavků a z toho vyplývající potom revizí vlastností toho výrobku a z toho zase dalšími kroky jsou inovace vlastností, inovace funkcí, pak z toho musí vyplývat estetický návrh a nyní se musíme dostat do postupu výroby v praxi. Tam to nakonec už bylo popsané, takže vlastně i ty zadání pro ekodesign a východiska tady prakticky už byly popsány, tak já to nebudu moc opakovat. Jakým způsobem teda chceme měnit současný výrobek na nějaký výrobek, který vyhovuje cirkulární ekonomice, má nižší požadavky na životní prostředí. Budeme nějakým způsobem analyzovat, až dojdeme designovým myšlením k lepším vlastnostem a z toho teda plyne ta naše inovace. Co nás omezuje? Omezují nás předpisy a technologie, omezují nás také ty ekologické limity. Když si stanovujeme dopady z hlediska LCA, toho životního cyklu. Samozřejmě máme nějaké technologické možnosti a ty funkční možnosti, ale na druhou stranu taky tady máme spotřebitele. Spotřebitel má nějaké trendy a změny životního cyklu, které teda si představuje, že ten výrobek pro něj bude splňovat a tím pádem jsou z toho zase požadavky od spotřebitele na funkci a estetiku. Jelikož my jsme oddělení pro vzdělávání, tak jsme nějakým způsobem se zabývali, jakým způsobem vlastně tyhle ty požadavky odpovídají dnešním kompetencím v českých kurikulích. A jak tady vidíte, tak jsme docela ty potřebné kompetence tam našli. Ať už jsou to vlastně kompetence k řešení problémů, které kurikula zahrnují, sociální a personální kompetence a pracovní kompetence. Ale také jsme koukali vlastně na klíčové kompetence podle UNESCO, kompetence udržitelnosti. Tam, dejme tomu, se to jmenuje trochu jinak, ale zase ty kompetence dneska tam jsou anticipační kompetence, strategické kompetence, kritické myšlení a integrované kompetence k řešení problémů. Když teda řešíme celou vlastně ten životní cyklus toho výrobku, tak se první zabýváme tím, kde vlastně získáme materiály pro ten výrobek, kdo nám bude dělat výzkum, kdo vlastně bude hrát úlohu výrobce, a tak dále, a tak dále, a jaká je úloha vzdělávacích institucí. A pokračujeme do výrobní fáze. Zase tam potřebujeme spolupráci s technologickými firmami, potřebujeme nějaká inovační centra, kreativní průmysl a zase tam hrajou úlohy vzdělávací instituce.
A máme vlastní fázi užívání, ale potom na rozdíl od těch obalů bychom se měli dostat také do fáze opravitelnosti těch výrobků, protože to dneska je důležitý požadavek, který vlastně teda ta směrnice Evropské unie, pokud vím, ještě stále není schválená a možná, že teďka kecám, ale myslím si, že ještě stále není schválená, ale rozhodně požadavek na opravitelnost a na správnou likvidovatelnost těch výrobků je důležitý. O čem se ale ještě úplně ani v tom širším pojetí ekodesignu nemluví, je nějaká infrastruktura pro dopravu a prodej těch výrobků, který často taky zdaleka není s nulovou ekologickou stopou. Takže tohleto bychom i do toho vzdělávání zase potřebujeme zahrnout. Náklady dopravy, náklady na vlastně ty samotné prodejny. Takže tím způsobem jsme došli k nějakému grafu aktérů nebo k té síti aktérů, které máme v rámci toho, aby vlastně ekodesign odpovídal cirkulární ekonomice. No a tím docházíme vlastně ke vzdělávání, k tomu my jsme vytvořili, my provozujeme takovou databázi, knowledge base, EnviWiki, které využíváme různé projekty a tak. Je to něco, co je veřejně přístupné na internetu a využíváme různé zdroje, různé projekty a ty karty vlastně o různých věcech tam stále přibývají, takže přibývají tam třeba studentské práce. Teď máme velmi dobrou zkušenost ze studenty z FTVS, kteří právě tam mají různé studentské práce, sport a životní prostředí a musím říct, že sami jsme se docela poučili z různých a právě také pro ten ekodesign jsme tam vytvořili stránky a to, co vlastně i tam zase je a je to zajímavé, že často prostě opravdu to designové myšlení na takovéhle výrobky nějakým způsobem musí být inovované. Určitě požadavkem je, aby výrobky se líbily. Často vlastně ty postupy, které jsou zkušenosti ze zahraničí, říká, že je potřeba přepsat zadání a opravdu začít s čistým papírem, začít znova. Důležitým faktorem, abychom vlastně prosadili opravdu cirkulární výrobky, je často to, že musíme nějakým způsobem přesvědčit i toho uživatele, protože ten uživatel, spotřebitel je často konzervativní a chce ty původní výrobky. O životním cyklu jsem se bavil a to, co může být inspirací, je také vlastně permakulturní design, který ty principy permakultury často tady nám nějakým způsobem fungují. Tadyhle jenom představuju metodické listy, které my jsme připravili pro ty vzdělávací instituce a takže to je asi tak skoro všechno. Tohle to už jsem mám trošku pověděl, nutnost výměny, změny myšlení a zvyklostí. Já vám takhle děkuji a předávám slovo moderátorovi. Já děkuju za přednášku. Je vidět, že všechny nás tlačí touha po obědě. Nicméně je tady dotaz, jestli by si věděl, jaké brání právní předpisy použití ekodesignu. A když jsem to poslouchal, tak mě to taky napadlo, jestli vlastně třeba osnovy pracují vlastně s termínem ekodesignu v rámci třeba jednotlivých kurikulí. Já si, co se týče vlastně při vzdělávání, myslím si, že vůbec nic nebrání. Že rozhodně tam není žádný, ty dneska osnovy nejsou tak striktní, aby řekli, musíte používat tohle, nepoužijte ekodesign. Ne, to prostě tam záleží daleko víc na iniciativách jednotlivců, než že by někde nějaké
ministerstvo školství to přikazovalo či zakazovalo. Dneska prostě ty vlastně kurikula, která ještě teď se zase znova mění, tak rozhodně prostě takovéhle iniciativy nebrání. Jde o to spíš, aby ty pedagogové někde o tom věděli a třeba je to zajímalo.